Vítám vás u mého třetího videa do soutěže Nick's Face Awards. Jako další téma je podvodní stvoření. Doufám, že se vám má podmořská potvůrka líbí, no a myslím, že můžeme jít na to. Jako první použij podkladový sprej od Nick's. Následně si vezmu obyčejné mýdlo, které lehce navlhčím a zahladím s ním obočí. Teď vytvořím podkladovou vrstvu pomocí minerálního make-upu a rozetřu ho houbičkou. Touhle krásnou modrou rtěnkou si zamaluji celý obličej i krk. A budu se snažit houbičkami ji dostat všude, kde ji potřebuji. Tmavě modrou barvičkou na obličej orámuji celý obličej, krk i ramena. No a všechno samozřejmě pořádně zapudrujeme. Na celá víčka naneseme bázi pod oční stíny a podrem ji zapudrujeme. Teď hurá na barvičky. Jako první tu máme žlutou. Nevím moc, jak vám to budu popisovat, tak se zkrátka budete muset řídit pouze tím, co vidíte. Prostě musíte vytvořit takovou linii nad víčkem. Jako další tu máme oranžovou. Teď růžovou. A teď fialovou, kterou povedeme až na tváře a vytvarujeme tak jemně obličej. Bílou tuškou vytvořím takový speciální prostor pod okem a kolem něj budeme zase stínovat. Opět se vezmeme fialovou. Následně růžovou. Teď oranžovou. A jako poslední žlutou, kterou naneseme na více míst, tak jak můžete vidět ve videu. Černou linkou obtáhneme vnitřní obrys barevného líčení. A pak ho budeme tmavě hnědým stínem stínovat směrem ven. Bílou linkou obtáhneme zevnitř černou linku a pod okem s ní zabarvím celý vytvořený prostor. Opět černou linkou obtáhneme začátek bílé a tmavě hnědým stínem vystínuji zbylý prostor na víčku. Teď vytvoříme běžně linku, ale povedeme ji jen k bílé lince.
černou linkou začnu tvořit tečky na důležitých částech obličeje. Na černé tečky udělám i tečky bílou linkou. Jinak průběžně budu vždy nějaké tečičky přidělávat. Výraznou růžovou rtěnku nanesu na rty. Okraje rtů začnu stínovat tmavě hnědým stínem. Teď si malinko zopakujeme barvičky a žlutý a oranžový stín naneseme kolem rtů. Černou linkou rty obtáhnu a zase vytvoříme tečky. Ale tentokrát i na rtech, no a zkrátka všude, kde je třeba. Teď hurá na řasy. Ty samozřejmě klasicky nalepíme. Opět zpátky k barvičkám. Žlutým, oranžovým, fialovým, no zkrátka všemi stíny, které jsme doteď použili, vystínujeme krk, dekolt a ramena. A samozřejmě linkami uděláme zase tečky. Když rasy dobře drží, tak můžeme nanést drasenku a dát do vnitřku oka bílou tušku. Nakonec jsem nasadila čočky, paruku, čelenku a máme hotovo. Doufám, že se vám má příšerka líbí. Pokud mě budete chtít podpořit, tak v popisku videa naleznete veškeré informace, kdy a jak pro mě můžete v soutěži hlasovat. Děkuji vám mockrát za zhlédnutí a mějte se krásně. Vaše Evžu.